Ty to poukání fakt lezlo do hlavy. Musíme muset počítat čas. No tak nebude muset, že jo? Budu mít svoji. Hej, to bude ale na každý kalbě, na každý prostě akci bude. Kde je ta vodně? Já jsem si ji vzala. Ty to nevíš? Jsem ti to říkala. Krutý náhodou. Napusta naše vodka. Počkej za chvíli. Ole. Co od Věrky naučit ty kroužky? No. Tak je zkus chválně, natočíme kroužky. Točíme, hele. Jo. Zkus je. Pojď, zkus. Teď jsem tam strčila Jak se to ruku. vůbec dělá? Aha. My jsme se učili líbat. Teda to mě to jsou kroužky. Víš, co myslím? No jasně, no. Ale srnýbík není tak zdatný, aby přeskočil tu skálu. A bílá holubice neumí létat. Jsou kroužky, jak bude pravý, jak bude kroužit. To bylo účelem. Ale ty jste s svýma tečkama pomoč na týsni, jo. Jedna takhle, druhá takhle. Kolmice. Takový obáhný kolečka trošku. Nebo kosošverce, viď? Nebo někam, kdo by mi přestal uzet na malou píču. Nebudu jmenovat Jo, ne. Byl krásný den, byl krásný den, Vyhulové největší. No to jo, no. Prý nekouříme, nepijeme, sexuálně nežijeme. Pak už to... Teď mě zajímá, na koho se první dostane ten. To uhlí. Stop, pauza.